blaze člověku, který nechodí a kradí ničemu. Na cestě hříšník nestojí, ve spolku posměvačů nesedí. My jsme se setkali poprvé se Sašou Flekem na jedné konferenci a já jsem s úžasem zjistila, že Saša mluví jazykem, kterýmu rozumím, že vidí věci podobně jako já, ať se to týkalo evangelizace světa v postmoderním vlastně období, ať se to týkalo vnímání kultury na člověka, prostě toho nejen verbálního jazyka, kterým mluvíme. A tak jsme se dali do řeči, začali jsme se vídat, modlit se spolu a vyměňovat si zkušenosti a názory. A zjistili jsme, že to pro nás, že jsme prostě stejná krevní skupina, takže to spíš vzniklo na takovém přátelství. Když začal Saša překládat knihu Žalmů, tak mě poprosil, abych si přečetla ten první, nebo vůbec přečetla ty první, které měl přeložené, protože to původně byly písně. A říkal, prosím tě, dá se to zpívat, zkus to nějak udělat, jestli se to dá zpívat. A já jsem byla překvapená, protože se to dalo zpívat. No, když jsem začala uvažovat o tom, že skutečně žalmy zrealizujeme, že je natočíme, tak jsem měla představu, že si musím pozvat nějaké dobré hudebníky, aby to dopadlo co nejlíp, to CDčko. Oslovila jsem Miloše Koupka, který je vlastně kapelníkem doprovodné skupiny Ad Gospel Choir, s kterým zpíváme, to je vlastně taková školní záležitost. Pak jsem pozvala ke spolupráci Jarka Reisera, který s námi taky hrál v gospelu jeden čas a o kterém jsem věděla, že je technicky dobrý bubeník a že ty požadavky ve studiu ho přece tolik nezaskočí jako třeba někoho jiného. Oslovila jsem jednoho kamaráda, který hraje na úd, což je něco jako středověká loutna, a pak tam samozřejmě zpívali ještě další zpěváci, jako zboristé. To jsou převážně moji žáci. Zpívá tam jedna celá romská rodina a rodina toho kytaristy Miloše Koupka. A nepostradatelnou součástí je můj dlouholetý přítel a jevištní kolega Petr Maček, který zpracoval tu hebrejskou část. Jednak tam zpívá i tři písničky a zpívá taky, nebo i mluví ten hebrejský text, který jsme vždycky vybrali tu hlavní myšlenku, aby ji nějak stvárnil v té současné hebrejštině. O tom zákoně dnes i noci.